Takže nás vítám u dalšího videa kanálu Stay Steak, já jsem Katamodlok a dneska tu máme něco opravdu velmi jiného. Dneska bych vás chtěl seznámit s jedním největších umělců, se kterými jsem se zatím byl schopen setkat ve svém krátkém 16-letém životě, a to je Zdislav Beksinský. Měl jsem na něj dneska prezentaci na výtvarce. Nevím, jestli jsem jeho jméno řekl přesně, možná by to mělo jako Zdislav Beksinský, ale nevadí. A chtěl bych mu vlastně vzdát tímhletím videem poctu. Mě úplně zaujal jak jeho životní příběh, tak prostě jeho obrazy. A fakt mě to odpálilo, mě to vyloženě. A tak jsem si řekl, proč prostě vás neseznámit s jeho příběhem taky. Plus jeho obrazy, plus vizualizací jeho obrazu. Protože podle mě, krom těch creepypast samozřejmě, který vydám zítra, a let's playu a vlogu a sketchu, bych vás mohl i trošku vzdělat, protože já nevím, proč ne, prostě proč ne, fun fact, pojďme se učit. Zajímavých, velmi zajímavých lidech, kteří jsou prostě přesto trochu tajemní a web je vůči nim maličko slepý. Takže Zdislav Beksinský, narozen 24. února 1929 v Sanoku v Polsku. Mnoho jeho prací je vlastně poznamenáno vlivem stínu doby po druhé světové válce i tragédiemi jeho rodiny a reflektují nejtemnější stránky lidské duše. Jeho otec byl zeměměřič a matka byla učitelka, která občasně kreslila akvarelem. Takže v rodině to za stolik neměl, musel k tomu všemu z většiny přijít sám. Otcova práce ho vlastně inspirovala k architektování. A ještě jeho děda, tuším, byl malíř. Inu, od roku 1947 do roku 1952 studoval architekturu na Krakovské polytechnické škole. V té době se začal zajímat o uměleckou fotografii, fotomontáže i sochařství, plus vlastně pokoušel první snahy o kresbu a malbu. V roce 1958 vystavoval ve Varšavě, Glevici a Poznani. A v 60. se přesunul ke koncentrované abstraktní malbě a kresbě. Takže jak vidíte, začal s tímhletím vším docela pozdě, celkově jako s uměním. Do té doby se možná maličko trápil s architekturou, ale zároveň díky tomu ty obrazy vypadají tak, jak vypadají, protože mají rovnováhu, mají hmotnost a fyzikálně dávají i smysl často. Máte tam prostě obří mohutné objekty, ze kterých se třeba sype omítka, vznášejí se a je to opravdu podivuhodné. Ale dostal se k tomu až 60, což znamená, že vlastně v životě evoloval celkem pomalu, než se k tomu dostal, ale v tvorbě evoloval extrémně rychle, protože od 60 do 75 měl vyloženě fantastickou periodu. Sám to tak nazval. Nikdy se úplně neproslavil, ale je vystavován v Německu, Francii i Americe. A v roce 1999 zorganizovalo historické muzeum v Sanoku Beksinského výstavu uzavřená retrospektivní výstava. Což vlastně bylo takové muzeum, které dodnes vlastní nejlepší sbírku jeho prací. V poslední době maloval ve Varšavě za neustálého zvuku klasické hudby, takže v posledních momentech života. A Zdislav Beksinský byl 23. února 2005 zavražděn ve svém bytě ve Varšavě. H.R. Geiger o něm prohlásil, že jeho obrazy jsou jako něco, co ještě nikdy neviděl. A tento tajemný Polák je dodnes prostě ohromující a nepřekonatelný a spousta lidí se ním inspiruje a vidí se v něm a berou ho jako svůj idol a respektují ho. Oproti Geigerovi kreslí totiž více trojrozměrně s hloubkou a perspektivou. A v obrazech můžete vidět jakési šero nebo mlhavo zahalující jeho vzdálené obrazové partie. A všechno tam víc vyniká. Nápadně se tam derou a vynořují objekty, které vlastně zarážejí svojí složitostí. Můžete tam mít prostě kosti, končetiny, různé přírodní objekty, nebo všechny tyhle ty věci, jako kosti se můžou třeba skládat do stromu, jako je to třeba v kostnici v Kutné Hoře. Prostě fantazie prostupuje každým obrazem a vaše emoce, nálady, city a hloubání se projeví po každé jinak. Je to tedy i docela lámající podle mě na pocity, můžete na vás přivést depresi, můžete slyšet z toho nějaký hum a šum a úplně ten obraz cítit, dostat se do toho jeho světa, na tu jeho planetu, ve které prostě žijí ty kreatury, které jste nikdy neviděli. Věci, které by vás opravdu nenapadly a jemu se prostě zdály. A přesto on to kreslil vesměs šťastný, protože byl schopný se zbavit té bolesti kreslením, což spousta lidí není. S každým obrazem byl originálnější. Takže nikdy prostě, nemyslím si, že byl opravdu smutný. Měl sobě prostě jenom tu bolest, kterou ze sebe vykresloval ven a dostával ji na plátno pro nás, abychom ji viděli a asi bych si to úplně nevystavil jako domů, no, protože je to opravdu síla. Jako ten efekt, ten tlak, ten vliv, který to na vás může mít, jenom prostě obraz. Jako Rodko a nevím, Pollock a takhle, prostě on to dělá úplně jinak. On nedělá žádnou abstrakci, dělá jaký surrealismus,
hodně temný. Dálí měl podle mě má k němu docela blízko Dálí, ale Beksinsky byl prostě mix Dálího a Geigera takový. A teď nejsem jako žádný expert ani kritik nic takovýho, ani jak se tomu říká, fopa, nejsem tady žádná smetánka, ale prostě tohle bylo fakt něco jiného. Nejsem si jistý, kdo po něj prostě sahá. Každý kreslí jinak, má jiný styl, ale on prostě je tam ta válka strašně vidět. Jeho letící domy s drolícími se základnami, hořící město v dáli, jakási rozpadající se archa ve vlnách moře, podivné postavy poskládané z nejrůznějších charakterů a částí, to všechno ve vás budí prostě mnoho dojmů, že ty obrazy snad ze všeho nejvíc připomínají sny. Barevné a bohaté vize plné atmosféry a aromatů temna, jako by to vyfotil ty sny. A připadá mi, že ta architektura mu fakt dala hodně, protože ta perspektiva, celá ta fantastická scéna, je to hodně živý. A kvůli tomu vám chci pustit ty kousek ty vizualizace, který tam možná už tím pozadí jel, já nevím, jak jsem to zmasternul nakonec, ale jo. Na lidi jako je on bychom rozhodně neměli zapomínat, to je moje pointa. Takže jo. Snad se to líbilo. A já se vám pro dnešek loučím. Pravděpodobně. Ještě budu nějaký let's play, protože já se zase pojedu k babičce, ale creepypasty, no. To bude něco.